Zelená a bílá, barvy na praporu, někdo křičí signál a já dostal do rozkroku. Do vyřazovacích bojů na letošní Goty dneska zasáhlo i Cčko FBŠ Bohemian starší žáků. Hned po vystoupení svých kolegů z Bčkového družstva nastoupili bohemáci ke svému zápasu proti družstvu, ale IBF. Samotný zápas byl od samého začátku velmi vypjatý, velmi agresivní, byl plný odhodlání a tvrdého boje, nicméně byl tento zápas velmi skoupý na góly. Ne, že by Švédové sršeli převahou, ale byli prostě lepší. Byli lepší o jeden vstřelený gól, který v průběhu druhého poločase mladým bohemánkům střelili. Pro starší žáky FBŠ Bohemians letošní vystoupení na Gothia Cup 2012 skončilo. FBŠ Bohemians, starší žáci C, ale IBF 0-1. Dobrý, ne? Nejenom, že vy nevystřelíte, ale vy se k těm přámi trošičku dostáváte. Ale aspoň si zařel, ne? Zeptali jsme se trenéra, jak hodnotí zápas? My si bojovali, ale nedali do toho to, co bylo potřeba. Co střel vám? Musíme trénovat. Tak hodně štěstí a pěkně si to využijte.